máme skvělý obecenstvo. Parametry na to má. Generace na penaltu a teď už na ostro, tu naši snělku. Celý zero s 50 a samozřejmě přidal i s Petrutovem do kopu. Ale a go, urbi dalej! Nazdar! Ale a go, urbi dalej! Nazdar! A pojď! A dalej! Ty fula! Roberto, Roberto! Yeah!
Zatím to utkání děkujeme za to, jak jste fandili, že jste dorazili v tomhle krásném počasí.